Kamo je neutra tam nejl třeba. Kamo u... U jeho Requiem thumbnailu, tam prostě vypadá, jako kdyby mu prostě někdo ukradl děti ze sklepa a on prostě říkal Rilling. Prostě... Proč? Má... Jo, budeš tam všude taky dávat svou kostku. Ahoj. Já taky. On to znělo jako hory a pak jsem se poděl doleva. Já jsem se potom poděl doleva a poděl a řekl jsem si, to není horyho ikona.
Let's go. Nevím, ale dal jsem to.